Tak jo, zdravím vás u tady toho nového podcastu, tady té série rozhovorů. Dneska tady mám Eriku. Eriko, ahoj, jestli se můžeš jenom krátce představit, řekni, kdo seš a kolik je ti let. Takže já jsem Erika, kdo by mě neznal, jak ahoj. Jsem tady moc ráda, děkuji za pozvání. A jsem Erika, jsem majitelka e-shopu Erika Fashion. A to asi všechno. Moje nejhlavnější povolání. Je mi 33, bude mi 34 teďka, ale cítím se na 20, takže pohodně. Je mi to jasný. Já jsem tam proto, protože tady v té sérii mám jako velmi často mladší lidi. O dost mladší lidi než seš ty. Tím jako nechci nějak urazit, ale seš tady už taková ta, budeme říkat, zkušenější, životně zkušenější, jsi takový boomer. A já jsem si tě pozval proto, protože jsi před celkem nedávnem začala točit na TikTok. A tady ta série je o těch jako lidech z TikToku, spíš se snažím převážně jako lidi z TikToku a snažím se jako je zpovídat o tom, jako jak ten TikTok obecně vlastně vnímá. Přijde mi konečně jako konečně někdo, kdo je ta generace, jakoby, nechci říkat stará, je to hrozně jako i tenký, ale toho nechci říkat jako stará, ale ta už víc jako zkušenější generace, životně zkušenější, už to nejsou prostě lidi, kterým je 18, přesně proto jsem si tě sem jako pozval. A ty jsi za dost jako krátkou dobu vlastně objevila takovou jakoby díru na TikToku a to je takový to povídání těch motivačních, nebo jak bys to nazvala, ten jakoby obsah, co tvoříš? Hele, já bych to nazvala předávání mých životních zkušeností. Protože je pravda, že dost často lidi mi říkají, jako, hele, to tvoje motivační videa. Já třeba to vůbec nevnímám jako motivační videa. A vnímám to jako nějaké předání jako svý životní zkušenosti. Protože to, co tam vždycky říkám, tak vždycky je založený na něčem, co já jsem zažila. Takže když přijdu a řeknu, do prdele, buď lepší, než seš teď, tak to neříkám proto, že to bylo napsané někde ve Forbesu, ale říkám to proto, že vím, že to jde a vím, jaký je to feeling, když toho jako dosáhneš. Protože já jsem tak nějaká byla, nebyla jsem lepší, než jsou ty lidi, kterým je teďka 18. A vím, že je tam šance, když se člověk trochu kousne, se fakt někam posunout, ale musí tam jako zapracovat takový ten vědomý chtíč a nejenom prostě přesně jakoby poslouchat nějaký motivační kece. Já se třeba myslím, že to, jak říká, že se mi podařilo dosáhnout nějakého, nevím, počtu sledujících za kratší dobu, než asi v ostatním v téhle době, což si myslím, že teď už to tam taky není asi tak lehký, jako to bylo. Není právě proto, že to není tak lehký a i ty v tom jako už v té změti všech těch jako TikTokerů, protože dneska už influenceři vznikají lusknutím prstů, když to tak řeknu influencer, já to sice nerad říkám, ale prostě lidi, kteří mají nějaký jako přesah. Jo. A ty jsi to vlastně zvládla, já nevím, jako za 3 měsíce, nějakých třeba 100 000 lidí ti začalo sledovat. Jo, no. Takže jako beru to tak, že je to celkem jakoby dost a možná ještě tu otázku, já jsem totiž poslouchal dneska ráno tvůj podcast a tam dost často se stávalo, že se právě z té otázky jsme se dostali úplně někam jinam. Ta otázka teda, abych ji upřesnil, tak je to, spíš bych se ptal na to, proč teda na tom TikToku, proč jsi se rozhodl na ten TikTok jako točit, teda co tím chceš tím obsahem předat? Jo. Úplně nahoru. Jako vidím to, jako každý z nás, ale já třeba TikTok vidím, nebo začal jsem vnímat jako investice do budoucnosti. A já teďka jsem se dala za úkol, že budu budovat svoji osobní značku. Takže osobní značku myslíš sama sebe? Osobní značku jako sama sebe a na základě toho potom prezentovat i svůj e-shop, což je jako propojený samozřejmě. Takže za mě to je jako super příležitost rozjet něco nového. A upřímně, když jsem tam jako nastřelila první video, jak jsem vůbec nečekala, že to bude mít takový halo, protože to video vlastně teďka má 1 000 000 shlédnutí, je v češtině, s českýma titulkama, není nějak extra dobrý, takže logicky jako to vidí jenom Češi, takže jestli, nebo pár Slováků, jestli jako mám 1 000 000 shlédnutí na českém videu a není to žádný trend nebo cokoliv, tak jako za mě to je prostě brutální, já jsem vůbec jako to je jako prostě 1/10 naší populace a je to jako hodně a vůbec jsem to sama nečekala a myslím si, že ten klíč jako je hlavně teda v tom, že jsem tam přinesla úplně jako nový způsob komunikace. Protože to je komunikuju já směrem ven, tak já jsem na to zvykla z našich nějakých biznisových sessions a teďka teda koukám jak peru z gauče na to, že jako peníze a biznis jsou vlastně sprostý slovo v Čechách, nebo teda na TikToku speciálně. Tam jako říct, kolik vyděláváš, nebo kolik máš obrat, že spousta lidí neví vůbec, co je obrat, neví, co je zisk, neví, co ti z toho zbyde, prostě netuší. Řekneš částku 100 milionů a my jsou z toho úplně prostě připosraný. Takže to je jako to, co to způsobilo. A já jsem si říkala, aha, tyjo, takže tady jsou lidi, kteří vůbec netušejí. Oni vůbec neví. A to byl ten moment, kdy jsi si řekla, hele, tak tady asi bude ta díra, kterou bych teda chtěla vyplnit na tom TikToku, bylo jo, to tak? Jo, řekla jsem si, že chci, aby ty lidi se chovali, aby byli kultivovaní trošku jakoby v tom rozhledu do toho biznesu, aby trošku tušili a aby jako věděli, že není sprostý slovo nebo není nic špatného na tom, když se ti daří.
Já chci, aby to lidi viděli, chci, aby ukazovali, když se jim daří, a chci, aby viděli i ostatní, aby je to motivovalo. A já jako trošku myslím si, že jsem tam asi rozjela nějaký takovýhle trend, nebo cítím to tak, ale nemůžu to úplně soudit, protože jsem tam nebyla ještě před pár měsícema. Mm-hmm. Ale myslím si, že nebo nenašla jsem do dneška nikoho podobného, jako jsem já. Je tam spousta lidí, kteří dělají různý motivační videa, ale nějak jim to jako nevěřím těm lidem, protože nevím, co to je za lidi, nevím, co mají za sebou, nevím, jestli mají firmy, nemají. Mě motivují lidi, kteří něco dokázali v mých očích. Takže to si myslím, že potom hodně rozlišuje ty tvůrce. Rozumím. Když teda říkáš, že Erika, vlastně tvoje jméno je na tom trošku založený, nebo ve všech podcastech, co jsem slyšel nebo měl možnost slyšet, tak si říkala, že vlastně hodně tvůj e-shop funguje díky tomu, že zatím máš ten svůj obličej a svoje jakoby svoji personu. Cítíš, nebo vycítila si, nebo i jestli to bylo třeba prvoplánový, že ten TikTok by ti mohl právě pomoct v tom, že tam jakoby ukážeš tam sebe, začneš tam prezentovat své názory. A lidi se tak nějak jako low-key vlastně dostanou k tomu, k tvýmu e-shopu a třeba vlastně to bude mít i nějaký jako vliv na ty prodeje, na ty konverze biznisové, pokud chceme být technický. Ale určitě to má vliv. Jako měříme to, nebo snažíme se to měřit, ale to ještě docela těžko měřit ten TikTok. Nedá se to nějak i pro marketiáky, nedáno. Ale dá se to měřit na tom, nevím, Erika Fashion, máme vlastně, já mám svůj účet Erika Leášová, mám potom ještě Erika Fashion a tam děláme různý balení objednávek na kameru s tím, že napište nám číslo objednávky do komentáře. A vidím, že u prvních tří videí nebylo žádné číslo objednávky a pak vidím, že už to stupně, že už tam ty lidi ty čísla těch objednávek píšou. Takže logicky to něco musí generovat. A chodí za mnou lidi a říkají, hele, teď všichni ví, kdo je za Erika Fashion. A ten, nevadí, kdo nezná. A nevadí ti to třeba, tohleto? Tak. Ve všech podcastech právě říká, že to je důležitý mít, jako, aby zatím jako někdo byl. Na druhou stranu, když se to pak přehoupne do nějakého už jako serióznějšího, většího, když to jako nabopná nějak, tak to třeba nemusí být úplně ideální. Jako zvažovala jsi to tady? Hele, zvažuju to často a musím teda říct, že se vždycky jako si ujasním jednu věc, že nechci vlastně jít v zajetých kolejích nějakého standardu nebo něco, co se smí nebo nesmí. Já prostě nechci jít takhle, já chci jít takhle. Jo, prostě vždycky tady musí být někdo, kdo to udělá trošku jinak. Vždycky ty, kdo nás osloví, nebo ten, kdo je na motivaci, nebo ten, kdo něco dokázal v našich očích, vždycky ten člověk musel někde vybočit. Takže OK, hele, nevím, prostě mají lidi vůči mě předsudky, vidí blondýnu, vidí, nevím, myslí si, že jsem pitoma, já to beru jako svou výhodu. Já jsem to takhle úplně nemyslel, já jsem to myslel spíš jako, jestli je dobrý, aby se obecně vědělo, kdo je přesně ten přímej, ten, co tam jako rozdává ty noty a ten, kdo má v rukách ten obrat milionový, miliardový, chápeš? Ještě jsem, jako nedokážu se teďka vybavit situaci až na nějaký úplně jako chudý jednotky, že by mi to uškodilo. Okay, takže asi jako jo, asi jo. A víš, co je důležitý? Mít produkt, který ty lidi chtějí, protože oni nekupují tebe, oni kupují ten produkt. Jo, takže jo, když budeš debil a budeš mít ještě k tomu na hovno produkt, tak se to nikdo nekoupí, ještě řeknu, že to prodává ten debil. Jo, když budeš debil, ale budeš mít něco, co ty lidi chtějí, tak oni se stejně koupí, protože o tebe tam vůbec nejde. Jo, tam jde prostě o to, že ty díky té svojí osobní značce rozšíříš povědomí o svojí značce. Je to pravda, že já mám taky e-shop, jakoby, taky jsem součástí jednoho e-shopu a nemáme teda takhle, jakoby, máme dražší zboží a nízkomaržový a tam jsme se právě taky jednoho jsme se jako... Že marže je taky zprostý slovo. Tu nesmíš mít. Já jsem si toho všiml, že jsi v tom podcastu s nějakým marketákem si řekla, že marži jako nechceš probírat. Takže... Marži vůbec to je zprostý slovo a to se neříká, to nesmíš mít v Čechách. Tady pochopíme, za 10 let to tady pochopí lidi. No. Ale chtěl jsem říct právě to, že jsme se taky jednou s mým kolegou, který je jako majitel a jednatel té firmy, tak jsme řešili, jako jestli ho teda ukazovat třeba v reklamách občas, nebo jestli, já jsem tam být nechtěl, já jsem jako marketák a zároveň můj ksicht už lidi znají, je to trošku takový, jakože naprv tomhletom, že už taky nemůžu být jako všude jako jen tak. A řešili jsme právě, jestli by teda to jemu nebo naopak firmě jako nemohlo uškodit, ale pak jsme nakonec taky došli jako k tomu názoru, co si teďka říkala, že vlastně člověku je ve finále asi jedno, od koho to kupuje. Jakoby, taky si můžu myslet, že Steve Jobs byl dement, i když nebyl, ale nekoupil bych si kvůli tomu iPhone, koupil bych si ho stejně. Takže jakoby, asi v tomhle tom jako souhlasím. Čiže naplní tu potřebu toho zákazníka. Jo. To je celý. Ještě když se vrátíme k tomu počtu těch sledujících, tak jakoby já jako člověk, co tam je už 2 roky na té síti, tak jakoby vím, že v této době a vím, že i já sám to mám jakoby o dost těžší třeba s těma tématama nebo s tím obsahem, co tam dělám já, tak 100 000 je fakt jako super číslo a myslíš si, že kdyby ti to jako nevybouchlo, dejme tomu,
jako ono v porovnání třeba s nějakými ostatními TikTokerami je to třeba málo, ale jde o to časový období, protože to byl jako krátký úsek. Tak kdyby ti to jako nevybouchlo, myslíš si, že by si měla tak velkou motivaci, kdyby si viděla, že to jako nechytá tolik a šla by, jela by si pomalu videa, aby měly nějaký zhlédnutí, tak jestli by vlastně si v tom pokračovala, protože teďka 3 videa denně, jo, hrdě prezentuješ, jako že jsi vlastně aktivní s tím tím obsahem, tak jak by to bylo, kdyby to jako nebouchlo? Jak moc velkou roli hrálo to, že se ty lidi vlastně jako chytli? Já jsem se chytnul od začátku, mě to taky bylo, protože já jsem tě znal, možná ti to pak řeknu mimo záběr, odkud jsem tě znal, že mám nějaký společný jako by vlastně známý nebo kamarády. A jak by to teda bylo mimo to? Myslím si, že by mě to asi nemotivovalo tolik. Myslím si, že to je důležitý. Takže by nebyly 3 videa denně? A nebyla by taková aktivita? Jo, nevím. Jako asi nemůžu říct, co by kdyby, ale asi bych nebyla tak namotivovaná, protože bych neměla ten feedback. Takže jo, určitě má to vliv, ale nemůžu ti říct, jak bych se chovala kdyby, no. A feedback myslíš ty hezky rostoucí jakoby čísla, to co řešíme jako všichni, jaký ty povrchní nesmysly, ale nebo to že ty lidi píšou a máš zprávy nový jo. A jako hele, inspirovala si mě, máš skvělý e-shop. Co je teda pro tebe ten důležitý feedback? I protože lidi jsou v zásadě takový, že to negativní jde strašně slyšet a oni to říkají hrozně hlasitě, ale pozitivní už ne. Takže my máme jako tendenci, když máš, to máš 20 hejtů, tak si myslet, že těch 20 hejtů je nad těch 1000 milých komentářů. A to je strašně špatně, jo? Ale dobře, tak máš video, máš tam 20 hejtů, 100 milých komentářů a na základě toho videa tě začne sledovat 5000 lidí. Tak do prdele, co je z toho správně? Mm-hmm. Asi těch 5000 lidí tě z nějakého důvodu sleduje, jenom to nenapíšou, nedají reakci a je třeba, aby jsme se zaměřili na to pozitivně. A ne, já vybrám teď jak nějaký ezoguru. Ne, ale jako by vlastně, jo, ale je to, já s tím souhlasím úplně. Dáváme hroznou váhu těm negativním věcem a pak se to odráží i na ty naší tvorby a na nás a právě to demotivuje. Takže já na to se snažím vůbec nekoukat a snažím se prostě říct, hele, do prdele, sleduje mě 5000 lidí z toho. Tak je to baví. Oni třeba tam ani nenapíšou. Protože já tím, že mám ten e-shop... Pozitivní recenze se nikdy nepíšou. Ale pozitivní se skoro nepíšou. My musíme ty lidi přemluvat, aby nám napsali. Paní ti to napíše do zprávy, že je strašně spokojená. A ty musíš namotivovat, aby ti tu recenzi dala veřejně. Máme to stejný, no. Se můžeme pak pobavit jak o nějakých technikách, jak ty lidi přijímat, protože my to máme úplně stejný, no. Takže tohle to je takový, jakože fakt si člověk musí odmyslet strašně moc jako toho, a většinou i ty lidi, co píšou ty negativní, oni vůbec neví ani, kdo seš, to se ani nemůže brát osobně. Prostě jenom, aby napsali, no. Asi bych tomu nedával takovou energii a ani čas tady v tom, tom. Tak směřoval bych to možná teďka... Hejtři mají speciální místo v pekle. Je to tak. A máš jich hodně? Mám jich, si myslím, dost na to, aby mi to jako pomohlo. Takže bereš je teda spíš pozitivně. Beru je pozitivně, že to můžou oni vypušovat, oni zaručují třeba větší dosah. Já si myslím, že to je přesně jakoby to, co pušuje ty příspěvky dál. Já jsem si nestihnul prohlídnout tvoje ty první jakoby videa, ale měla si tam začátku, tady tomu si říkala, že to jedno z těch prvních videí mělo třeba 1 000 000 views, to si pamatuju, ale pamatuju si ty komentáře, bylo jich tam víc jako negativních než pozitivních? Já myslím, že víc negativních, to jo, ale upřímně už jsem to pak přestala sledovat. Ono... Po čase už nic jeho nezbyde, protože to je jediné, co bych měla, abych odpovídala na komentáře. Ale možná ani ne, jenom se jich prostě víc všímám. Mm-hmm. Ale i když na tohle jo, možná jo, na tohle video to jo. Ani nevím, musela bych se podívat. Nevím. OK. Nevím. Budeme tak trošku přeskakovat vždycky z tématu do tématu, protože já jsem takový freestylista v tomhle. Jak vnímáš jakoby český TikTok obecně? Jakože jak vnímáš lidi na něm, jestli někoho znáš, můžeš jmenovat třeba, kdo tě na českém TikToku baví, nebo kdo tě naopak nejvíc sere. Já mám rád takovou tu upřímnost, protože já to říkám sám taky, řeknu na rovinu, kdo mě sere, kdo se mi líbí, tak hele, to zajímalo. Já s tím jako nemám problém to říct, kdo mě sere, ale mě asi serou, mě nesere asi někdo z těch jako slavných. Nebo z těch známých TikTokerů, protože... Kdo je třeba pro tebe známý TikToker? Dominika. Pak všichni, co prošli Lighthousem de facto, protože teďka mi to tam skáče pořád. A vlastně, no, tak tyhle ty, no. Okay. Hele, a vnímám to jako, já totiž zatím jako vidím marketing, takže já se na ně nemůžu zlobit. Když oni, já jsem marketačka, já nejsem jako běžný smrtelný, takže já když vidím video, já vidím marketing a já přesně vím, proč to dělají, nebo myslím si, že vím, proč to dělají. A celý to jako chápu, dokážu si představit, jak se cítí a dokážu si představit tu bezmoc, když to nepochopí ta druhá strana. Jasně. To je něco šíleného a já jak se umím jako do nich vžít, tak prostě já je vůbec nevnímám negativně, no. Jako musela bych je asi poznat osobně, abych jako mohla říct, že je debil nebo ne. Ale štvou mě jako asi lidi, který tam jako vnáší jakoby negativitu, protože já si myslím, že
to tam prostě nepatří. I když si lidi myslí, že jako no, TikTok je toxický. Jako bude vždycky to bude, no. Ale vadí mi, že to lidi se nesnaží jako vědomě eliminovat nebo nějakým způsobem to jako korigovat. A vzpomeneš si na jméno? Je tam někdo nějaký TikToker, třeba i větší, který jakoby bys vyloženě řekla, s těm bych se potkat jako nechtěla. Kdybyste se měla někde potkat na nějaký meetingu, je tam někdo, koho by si řekla, asi hele... Ne. Jak jsem nová, tak ne. Jak jsem tam jako nová, nejsem rozkoukaná, tak musím říct, že mi není nikdo jako brutálně nesympatický. Jo. Asi ne. Dobře. Já jsem teďka trošku ztratil notu, ale možná bych ještě navázal. V jednom podcastu si vlastně, nebo podcastu, možná videu si vlastně, asi spíš video to bylo, si říkala, že, nebo ono se to s tím pojí logicky, že když člověk začne mít nějaký jakoby přesah, přestože jsi majitelka jakoby e-shopu, tak máš nějaký sledující, nějaký počet zhlédnutí, čísla a tak dále. A asi za tebou, už se stalo, že za tebou firmy jako chodějí, nebo přišli s tím, jestli by si nechtěla propagovat tohle, to tamhle, to prostě nějaká forma jako spolupráce, influencerský, dejme tomu, protože už co si budem nějakým, jako už taky seš influencerka vlastně, i přesto, že se tak asi nebereš sama sebe, tak seš influencerka. Chodí za tebou teda ty firmy, nebo ne? Hele, chodí hodně, no. A vlastně mě štve, hrozně to štve. Za prvý to dělají špatně. A za druhý, vlastně to, že za mnou vůbec někdo přijde a chce spolupráce, tak to znamená, že mě nesleduje. Protože kdyby mě ten člověk sledoval aspoň 14 dnů, tak by věděl, že žádný spolupráce nedělám a nikdy dělat nebudu. Že to nemám zapotřebí a že mám svou značku. Takže mě to vlastně trošku uráží. Jo, jakože když já nebudu teď jmenovat firmu. A jakoby obor ale aspoň, s čím chodí? Je třeba, to oblečení, body, třeba multilevel, různý, ale je to mix, je to od služeb, po prodeje, po různý prostě, já vždycky říkám arašidový másla, tak jako shrnu do arašidových másel, okay. Prostě je toho fakt hodně. A říkám si, že prostě fakt, kdyby mě ty lidi znali a sledovali mě chviličku, by věděli, že nemá smysl mi psát. A speciálně mě teda serou ty multilevely, protože ty jsou tak otravný, že já prostě... Tak třeba to nám asi nechodí, ne? Takovýhle věci, jakoby nějaký multilevel, co tím přesně myslíš, no, jakože se někdo snaží natáhnout do nějaký... Kosmetiky různý, který se jo, přesně okay. Mít, jako je to prostě pyramidový systém, nechci říkat konkrétně, ale prostě hodně mi osloví. Jakože oni vlastně osloví kohokoliv, kdo má nějaký vliv, kdo by mu něco prodat. A je něco, existuje něco, na co by si kejvnula, i přesto, že jsi podnikatelka, majitelka e-shopu, svojí vlastní značky, svýho vlastního projektu, je něco, na co by si kejvla, co by ti třeba jako přišlo zajímavý, protože přece jenom třeba jsi majitelka e-shopu, dejme tomu, že s přítelem máte, že jo, Stylovej, Don Leme, ty máš Erika Fashion, manžel, promiň, tak přece jenom se to jako nevylučuje třeba, já nevím, s parfémama, s nějakou... Hele, tak s Diorem, se Chanelem, s Range Roverem, Mercedes, Bavorák, tak to se nevylučuje, uznávám, jo, takže když přesně... Když tak pište na e-mail tady Erice, kdybyste měli zájem náhodou, kdyby to sledoval někdo z Rovuru, nebo přesně tak. Přesně tak, takže tohle se nevylučuje, ale stejně... Jako jo, muselo by to být něco obrovského, ale spíš než jako spolupráce, jako že bych já měla prodat produkt, tak si umím představit spolupráci ve formě něčeho prostě jiného. Jo, jako být že třeba tváří něčeho. Jasně. Učinkovat někde, takže to se jako umím představit líp, než jako propůjčit svůj tvář nějakému projektu, který mi bude dávat smysl, ale ne jako, že mi někdo dá prostě produkt. Ale vypropaguj nám to. iPhone, že jo, ale tohle třeba super, krásná sklenička, jo. Kluci z Guru Kombuchy, můžete se podívat na jejich web nebo na jejich Instagram Guru Kombucha. Tady můžu dát ruku do ohně za tu krásnou skleničku. Je to teda krásná sklenička, není tam drink, ale někdy tě možná taky nechám ale postat, aby, si, aby si ochutnala. Tak jo. Tak jo. Takže jenom jako muselo by mi to dávat smysl a nesmí to být takový ty štěky, protože hele za mě, jestli můžu dát jednu teda radu tady influencerům, je to strašně protivný, když prostě střídáte ty spolupráce. Je to jak prodejní děvky, nedělejte to. Fakt je to hnusný. Tak říkám to jako ze svého prostě pohledu. Já to mám, jako myslím si to sám. A ještě si myslím, že dokážu přivřít očko, jako jo. Já ještě dokážu přivřít očko, protože jsi tak přísná. Nejsem tak přísná, protože to jako chápu, že to je živobytí. Ale prostě kurvíte si tím dosahy. Budeš to vypípávat? Nebudu. Okay. Budu. Asi tady to už je trošku takový, že by to mohlo. Kazíte si rozsahy. Jo, protože já to úplně vidím, že nebo já to vnímám, že ty lidi mi hrozně rádi sledují, protože mě nic jako necpu. Prostě je to tak. Já mám teďka, mám na Instagramu, já jsem z toho sama jako páv, ale vím, že já jsem dělala jako anketu a vím, že to není jako standardní, ale já mám 50 tisíc sledujících na Instagramu a dosah na storyčku mám 26 nebo až 30 tisíc. A to je jako sorry, to skoro nikdo nemá. To je raketa. Ale je to díky tomu, že prostě... Že sledují relevantní lidi a je to o ty relevanci. To jsem se právě na to chtěl trošku jakoby navázat, že já jsem to schválně sledoval, protože už jsem ti psal o podcast...
nebo už jsem to měl v hlavě, jakoby, že bych je tě pozval jakoby předtím, už když jsi měl nějakých třeba 15 tisíc a to není tak dlouho, to je taky 2-3 měsíce, takže vlastně ono i ten... A se to rozjelo z TikToku. No, že se to, ty jsi vlastně začala repostovat videa z TikToku i do Reels, no. Protože tam ten dosah je teďka brutální taky. A jakoby, jak tohle to vnímáš? Myslíš, že to je zase další taková trošku jakoby díra i na tom Instagramu třeba, nebo že tady to téma je obecně taková díra, protože to téma je hodně specifický, protože já vím třeba, já vím, o kterých věcech jakoby mluvíš, protože vlastně dělám to stejný, jsem taky, mám taky e-shop, ty věci taky, ty kolem toho podnikání, mám vlastně ten názor stejný, takže už to tolik nesleduju, ale zase chápu, že asi teda v tom je nějaká jakoby díra. A kdo myslíš, že tě sleduje teda, kdo je tvoje cílovka? Hele, sledují mě lidi, kteří se rádi nechávají jako nakopnout do něčeho a nejsou to většinou ani podnikatelé. Fakt to nejsou podnikatelé, sama jsem jako byla překvapená. A jsou to lidi, kteří i třeba studují, nebo by chtěli mít nějaký svůj biznis, nebo jsou to influenceři, anebo chtějí jako se někam posunout v životě. No. Oni to vnímají hodně seberozvojově, ten můj obsah. A je pravda, že já se snažím to dělat tak jako... mixuju to, protože já vidím, že když tam dám nějaký odbornější video, tak to ty lidi za stolik neba. A já to chápu. Ztrácejí se v tom a nic jim to neříká a vidím. Takže se snažím občas dělat i takový ty jako životní věci nebo nějaké své životní zkušenosti. A jako jo, takže myslím si, že tam ta díra je na Instagramu a já ji ráda zaplním. Dobrá. Takže můžeme očekávat prostě mám z toho přísun videí třikrát denně po dobu dalších. Ještě pár měsíců určitě, jo, uvidíme, jak to bude udržitelné. Já nechci jako říkat, že to budu dělat do konce života nebo ještě rok, já fakt nevím. Hele, pro mě jako je na prvním místě firma. A jakmile by jsem se dostala do situace, kdy musím řešit prioritnější věci a ne tohle, a trvalo mi 9 let, než jsem dokázala firmu dostat do stavu, kdy si můžu natáčet své TikToky. A úplně mě jako sere, když někdo přijde a vyčítá mi to. Jako stává se to, že napíše prostě, hele, já nevím, my expedujeme třeba 500 objednávek denně a napíše ti klientka na tvůj osobní prostě profil a napíše ti, že... Čau, kde posíláte. Že hele, hlavně, že natáčíš TikToky, ale kdybyste mi radši odpověděl na e-mail. A to, ty víš, že tam máš 3 lidi na customer care. To je další téma prostě. Jo, tohle. Prostě fakt lidi, jak nemají volat. A to je další ten důvod, proč já hrozně ráda lidem ukazuju jako... to, co je za tu oponou. Tu druhou stránku i vlastně. No. Takže vlastně dá se to i říct tak, že by si ráda jako otevřela vlastně i z pohledu toho podnikatele, že vlastně jako není to úplná prdel vlastně tady z toho. Že vlastně dát lidem trošku jako asi vhled taky asi v tom trošku je, ne? Že dáváš tam hodně jakoby insight, info pro lidi, který bys vlastně ani dávat jako nemusela, ale vlastně teda se snažíš asi na základě svých zkušeností dát nějakou jako osvětu těm blbcům, který jsou schopný. Já jsem jako překvapená, že stále spousta lidí si myslí, že to jako posílám doma z obejváku. Takže schválně tam občas jako natáčím ten náš 2000-metrový sklad, aby jako viděli, že já fakt nesedím za tím počítačem a nezvedám ty telefony. Protože mě to jako neva, já hrozně ráda každému... Oni si fakt jako myslí, že tam prostě fakt jezdíš ráno v tom rovu a balíš ty šaty a ještě tam dáváš ty nálepky, ty zásilkovny. Podle mě si to fakt jako myslej, protože myslej si to, no. Mám podobný feedback, máme i my podobný feedback jakoby ve firmě, no, takže vlastně... To je... A vy asi outsourcujete expedice, ne? Ne. Máte svojí? Máme svojí, no. Protože my zase nemáme 500 objednávek denně, ale protože prodáváme iPhony, jako i použitý telefony a tam je to trošku jakože složitější. Tam je to zase vysoký obrat, malá marže. No, nízkomaržový. Míň jakoby objednávek, míň produktů a tak dále. No. Takže jabkolevně.cz, ještě malá reklama. A nenarazila si, když jsme u toho někde na značku nebo na e-shop jabkolevně.cz? Já jsem antitalent na technologie a na všechno tohle. Já vím, ale je to e-shop, co prodává iPhony, takže nezahlídla si to iPhone, iPhone a iPad je jediná věc, kterou jsem schopná jako absorbovat. Já třeba nemám Mac. Okay, prostě ne, okay. Asi, zatím ne, ale možná budu mít a asi to překousnu, takový ten prostě přesun na něco jiného. Ale jako, já jsem fakt jako netechnický typ, takže nesleduju vůbec nic ohledem toho. Okay. Ale věřím, že když říkáš, že to je dobrý, jak je to dobrý. A najdu je to dobrý. Mrkni schválně, protože my jsme taky na ShopTetu, takže... Můžeš mrknout tam, můžeme si dát třeba feedback. Já jsem koukal právě na Erika Fashion a dneska ráno a i přítelkyně chválila, že to vypadá hezky. Vy, to oblečení, které ty prodáváš, je dejme tomu nějaká cenová, máš tam i jako dražší kousky, ale cenová kategorie je to jako nízká, nebo jakoby je to levnější oblečení, low-costový oblečení. A všiml jsem si, že jezdíte hodně často třeba fotit jako na Santorini, do Řecka a myslíš si reálně, že to má ten vliv na ten prodej těch jednotlivých kusů, anebo to je proto, že si tu práci jako chcete užít a chcete si udělat hezký, jako oboje podle mě správně, ale zajímalo mě teďka ten jakoby to biznisový hledisko. Hele, první věc je takovej ten vibe z toho obsahu.
Jo, to, co prostě ten člověk z toho cítí, nebo to, co se k němu jako donese přes ten screen. A to je taky důležitý. A druhá věc je to, že Češi hrozně mají rádi jako zahraničnu. Asi, jo, oni mají rádi moře, oni mají rádi všechno, co vypadá americké a zahraničně a opáleně, to, co tady není, přesně. Takže to je další věc, jo. Zase prostě tam vlastně nasadíš něco, co tady jako není obvyklý. Třetí věc je ta, že jestli fotíš nebo natáčíš, tak víš, že co je víc než sluníčko, světlo, přirozený a hezký prostředí. Jo. A poslední věc je to, že vyznáš vizuál, pro nás jako ten vrchol. Pro nás je to, co prodává. Je to jako výkladní skříň v obchodě. Takže když půjdeš do obchodu a budou mít božkovou výkladní skříň, tak si tam pravděpodobně nic nekoupíš. A je třeba se jako uvědomit, že móda, ať už to spousta lidí to ani neví, ani si to nepřipustí, je iluze. Móda je iluze. Proto si koupíme kabelku za 50 nebo za 100 tisíc. Proto si koupíme i jakoby auta, to jsou taky jakoby móda, protože jako tu funkci to splní všechno. Prostě. Přesně, statusují věci a móda je iluze. My teda neprodáváme statusují věci, ale prodáváme trošku jako iluzi. Takže ta iluze musí být co nejhezčí. Já vím, že jako jsem sama proti sobě, že to říkám, ale já nesnáším jako neupřímnost. A tohle tak je. Ne, jako mě to dá smysl. Ale na mě to taky aplikují jiný obchody. Jo? Já taky kupuju iluzi zase jinde. Já jsem taky iluzí, oběť marketingu. No, jasný. A prostě je to tak a jsem ráda, že já to takhle vidím. Zákazníci to takhle vidět nemusí, tak v pohodě. Ale je to tak. Takže proto my to děláme a věřím, že se tím ještě odlišujeme teda od konkurence, což máme jako strašně důležitý. A co třeba mi přijde jako u Čechů, takový minus, tak Češi jsou takový jako skrblíce malečko. Oni jako nechtějí investovat do toho vizuálna. Nechtějí prostě. No, nechtějí vzít ty peníze, utratit to za to, co jde do prdele nejvíc vidět. Takhle to jde nejvíc vidět. No. Ale já to jako chápu v osobním životě, že prostě znám lidi, kteří mají, nevím, Mercedes drahýho a spí doma na madraci. To jako neuznávám. Jo, jakože když na to nemám, tak, jo, tak si to nekoupím. Ale zase, když máš firmu a živí tě to a je to tvoje gro a je to to, co prostě ti potom, díky čemu generuješ nějaký obrat nebo tržby, tak do prdele to musí být nejlepší, jak to jde. A na tom se nesmí šetřit. Doufám, že se nebude nějaká moje konkurence. A když je to hnusný, jako to máte do teďka. když to převedeme teda do otázky, když bychom vezmeš nějaký nejprodávanější svoje šaty a zkoušela si někdy, nebo šaty, jakýkoliv kousek, a zkoušela si někdy použít v kampaních nebo kdekoliv jinde jako záměrně špatnou fotku a záměrně nabustěnou fotku ze Santorini s vínečkem, s hezkou holkou, influencerkou, zkoušela jsi to někdy? Jakoby porovnat? Hele, klasicky AB testujeme v marketingu, to je jako klasika. A myslím, že kdyby si fakt, jako jestli to tak... Neskoušela, ale já mám to jako podložený zkušenostma historickýma. Jo. To znamená, že my to jako krásně vidíme. My tím, že jsme v zimě paralyzovaný tím počasím, tak musíme chodit v ateliéru a prostě to vidím, že to zbuží. Nejde to tolik. Jo, a hlavně ono i to hezký počasí evokuje v lidech jako chuť si to koupit. No, jestli ta nákupní morálka. Prostě když to vidíš, hele, najednou hezky a už kdo z vás nepřemýšlel o tom, kam pojede na dovolenou. Jo, je to tak. Všichni prostě. Je to tak. Včera k oběru jsme přenejšle dělali. Přesně, jsem poslouchala podcast a tam taky řešili, kam pojedu na dovolenou, že hezký počasí. Prostě je to tak, no. Zpátky k TikToku. Co sleduješ teda na českém TikToku? Na českém nesleduju vlastně nic. Nic aktivně? Ne, aktivně nic, jenom sleduju jako třeba tebe, sleduju Martina, Budíka a tak jako různý takovýhle lidi zajímavý, ale je to zábava, entertainment zábavu. Prostě, jo, ale je to hrozně málo, ale spíš sleduju zahraniční tvůrce, sleduju majitele různých e-shopů, protože ať se to lidi přiznají nebo ne, tak stejně to bude na ten TikTok všechno migrovat. Takže to, jak jsem říkala na začátku, že ten TikTok beru jako investici do budoucnosti, tak to tak vnímám stále a věřím, že prostě za rok, až všichni přejdou, protože mě z něho nezbyde, že ten algoritmus je stejně vyžené, určitě. Tak my už tam budeme mít svoji pozici. Já už tam budu jako známější, určitě. Já už to bude super. A když se podíváš do Ameriky, tak tam každý podnikatel, který chce jakoby dávat ven nějakou reklamu nebo svoje gro, tak je prostě na TikToku. Je to tak, jo. A máš kolem sebe lidi, kteří jsou k tomu ještě třeba jako skeptický a uzavřený, všichni. Kteří říkají... Všichni, kromě mýho manžela. Všichni, fakt. Hele, my jsme dokonce, my máme takovou komunitu podnikatelů, co to jakoby primárně e-shopaři a říkám, hele, pojďte, uděláme u mě workshop a já vám ukážu, jak na TikTok, krok za krokem, veškerý své know-how, co jsem jako vstřebala za tu dobu, všechno jsem jim ukázala, zkusili to, ale nevydrželi zatím nikdo. Já doufám, že se to zhodují. To jako, že být taky něco natočit, ale oni role model, jako seš ty, jakoby pro svůj vlastně, jakoby hele, oni mají, prospěch. To jsou lidi, kteří i ví víc věcí, než vím já.
ale prostě jakoby asi se necítí komfortní v tomto jako předávat ven. Jo, a na tomto většinou ztroskotá. A, jo, a na té na jako pravidelnosti. To protože musí být na to dítě asi, na jiný prostě, jo, jo. Který jsou tam. No, ne, určitě ne každý zvládne tohle z toho. Jakoby i právě proto mi to i přijde právě zajímavý, že se do toho pustila, že si vydržela a že to má úspěch, protože my to řešíme taky. My, jako, že, no, my to řešíme taky pro firmy, pro svoji a pro další a prostě lidi jsou k tomu velmi skeptický a jako sami tam nechtějí být. Prostě. Takže jako myslím si, že tvoje devíza je právě taky to, že se toho jako nebojíš, že chceš být součástí vlastně toho trendu. A je vidět, že asi to, co sleduješ, tak vlastně sama tvoříš. Že jo? Předpokládám, že to, co sleduješ a baví tě, tak vlastně sama asi přetváříš. Jakoby ne, že bych úplně to duplikovala. To nevím, to jsem ani říct nechtěl, ale jakože... Spíš jakoby, hele, takový koncept, co mám já, jakože tam je nějaká buchta, která vypadá, nebo má takovýhle jakoby mix toho vizuálna plus toho, co ví, nebo umí, nebo co má za sebou, tak neznám. Ani v zahraničí. Ještě jsem to pravděpodobně neobjevila, neříkám, že to neexistuje. Ale sleduju třeba jako různý kluky, chlapy a... ty to dělají trošku jinak, chlapi to nemají tak uhlazený, že jo, na tom jako nezáleží, jak tam vypadá, já se na to vždycky musím dát make-up a nalíčit se, aby mi to slušelo, aby se mi to líbilo. A takže nenašla jsem nic úplně jako stejného a je pravda, že to, ten obsah nebo ten nápad, ten obsah čerpám jako strašně různě, jo, není to jako, že jenom podnikání nebo jenom seberozvoj nebo jenom tohle, je to takový, že jedu, poslouchám podcast a řeknu, ty vole, jo, vlastně, hele, o tom udělám video. Jo, jakože napadá mě to fakt různě. Jo, ale je se i bylo, že tam byly právě jakoby jedno, ne všechny videa, ale jednotky videí i takový jako přetvořený třeba i do nějakého TikTok trendu, jo, ale jo. Furt to zůstává v tom níši, jako který vlastně ty řešíš, takže to je za mě jako fajn. Je tady nějaká, máš tady nějakou konkurenci v tomhle tom, jakoby i na československém TikToku, kdo by dělal třeba to stejný, z koho by si cítila, ale ten tady si trošku šlapeme do zelí, je tam nějaký tvůrce podobný. Ale jako jsou tam podobný, který se snaží to dělat jako, hele, vždycky, když je má něco úspěj, tak vždycky někdo půjde a bude to chtít dělat taky, to je jako přirozený a na nikoho se za to nezlobím a je to v pořádku. Blbý je, že tím lidem to musí ty lidi taky věřit. Když si chceš od někoho nechat poradit, tak ty vole chceš vědět, co to je za člověka, kdo ti radí a jestli vůbec jako má, on si zaslouží, aby se nechal inspirovat. Takže jako zatím jsem to, neříkám, že nebude, ale zatím jsem nic takového neviděl, jo? Ne, právě že ne. A takový ono na mě, popravdě takový obsah na mě moc jakoby neskáče, spíš zahraničí. V Česku vlastně jako jediná ty, protože ty jsi všude mi. Já jsem si jednou stalo, že jsem dával, třikrát jsem swipenul a byla si třikrát za sebou, což jako je... Jsem je možná dala videa hned po sobě. A právě to je takový i ten takovej boom na začátku, že když člověk tam není na tom TikToku tak dlouho, tak pak když má něco jakoby ten, že se to nabalí jak sněhová koule jako rychle na sebe, takže že seš všude. Ty nikdo nepřijde, no. Vždycky lidi říkají, že z lednice na záchodě ležit postele otevře, já zase tam, pak otevře Instagram, tam jsem zase já prostě. Pak zapni CNN, tam mám reportáž. Ne, jako jo, no. Jako seš teď všude, no, ale tak jako každý má vždycky nějaký, jo, je to vždycky něco začneš novýho, máš hodně co říct, takže ono je to. Ještě jsem se tě chtěl zeptat, poznávají tě lidi na ulici? Hele, strašně. A kvůli čemu? Kvůli tomu, že jsi Erika Fashion, nebo kvůli tomu, že jsi Erika Eliášová? Jakože jsem Erika. Jakože asi Erika Fashion ne, protože dřív mě taky znali lidi, jakože nějaký, takový ty insideri. Ale teďka teda jako už nemůžu jít nikam, aniž by mě nikdo nepoznal. Fakt, jo? A je to strašně zvláštní. Nevím, jak je to mimo Prahu, jako žiju tady v pražské bublině. Tak takže Pražáci... My to máme podobně právě, takže třeba jako jít o víkendu na Chorov není úplně jako... No, a to se vím, že jako mě jako já mám jako od malička takovej nešvár, že mě nikdo jako nepřehlídne. Mě buď jako nesnášíš. Tak máš takový extravagantní vzhled. Asi jo, prostě jsem prostě na pěst. Mám fakt jako držku to na pěst. To jsem nechtěl říct, ale spíš jako, jo, že jak budík třeba narážel na to, že blondětý velký vlastně, no, náš ty kutely nebo takhle, to je to vždycky takový, že ono to je nepřehlídnutelný i sama jako osobě, minimálně se každý jako na tím pozastaví, že jo, takže. No takže prostě všichni, když tě znají tam, tak si tě hnedka spojí, jo. Takže jako já, když jdu do solárka, nebo jdu na nechty, nebo kamkoliv, tam chodím v teplákách, už mudlaná, že jo, nechty slezlý, prostě make-up nula, tak to jako i tam mě lidi pozná a to už mi trošku vadí, protože já nechci se třeba v této formě ukazovat, ale to je život. Prostě víš co, asi je to život. A bab, spíš tě to teda těší, anebo tě to spíš se? Těší mě, že mě poznáj, ale byla bych vděčnější sama sobě, kdyby mi to tam třeba slušelo. A cítíš třeba, že si musíš už jako dávat třeba víc pozor na, jako nemyslím teďka na to, jak vypadáš, nebo jestli máš nebo nemáš make-up, ale na to, co kde na veřejnosti uděláš, jestli jdeš domů těmahle dveřma, nebo víš, jestli objíždíš barák na skále, jestli tam cítíš nějaký trošku jako riziko ztráty soukromí, což
už vlastně jako asi probíhá, že jo. Ale jelikož bydlíš mimo Prahu, nebydlíš úplně, nebo mimo Prahu, bydlíš v Praze, ale takže ne v centru, ne na Václaváku, takže jestli tam cítíš tady ten pres. Ale soukromí, tak občas mi někdo pošle fotka, mě fut někdy před barákem, a paparace jako. A na to máš jaký názor? A to mi vůbec nevadí, protože ty lidi, ne, je to hrozně, jakoby, je to hrozně milý. Protože ty lidi píšou, vidíš, že já jsem vás viděla a vždycky říkám, přijďte mi poklepat na rameno, to vůbec nevadí, já jsem jako s tím úplně v pohodě. Fakt, jo, ale, okay. Ale jako jediný co, tak mi vadí, když prostě nemáš třeba fakt jako chuť. A to se děje prostě. Víš co, někam pospícháš nebo něco, jsme třeba byli v kině a jsem tam byla úplně, v tom vypadala hrozně, i jsem chtěla jenom se tam lehnout tý sedačka, koukat na ten film a žrát si to na čos. A slečna se mnou chtěla vyfotit a já vůbec nevěděla, jak to jako bez prdele vyfotit. A nevěděla jsem, jak to mám udělat, aby se mi jako neurazila. Takže to bylo pro mě nějaká ošemetná situace. Já jsem nechtěla v té formě být na té fotce. A nejde jako o zle, já jsem se necítila vůbec. A odmítla si jako nestra nebo ne? Jo, ale jako snad milé. Říkala jsem mi, že budu doufat, že se ještě potkáme a až mi to bude víc sluše, se mi strašně ráda vyfotím. Takže, ale víc teda bych řekla ještě, že jsem jako známější jako v té e-commerce scéně, nebo jako mezi těma podnikatelama, nebo těma, co chtějí něco, cokoliv dělat. Takže já když potom jdu na nějakou akci, která je vyloženě e-commerce, tak ty vole, to je vždycky, aby bouchne bomba prostě. Aha, a je to teda hrozně milý. Jako, já to vnímám zajímavý. Jako z 90% pozitivně, ale víš proč? Protože to je prostě v souladu s tou mojí značkou a já vím, že mi to jenom může prospět. Víš, asi bych na to koukala jinak, kdyby byla jenom influencerka. Jasně. A ještě teda další věc. Já jsem poslouchala zrovna tady s Dominikou Deep Talks. Chtěla jsem si... Z Domy Aladžio, myslíš? Jo. Okay. A líbilo se mi, jak ona vlastně říká, že se jí stává, že i na ní reagují jako negativně a posměšně ty lidi. Ale ona to je tím, že ona se pohybuje prostě mezi těma obyčejnýma lidma. Já sednu do auta. Mladšíma hlavně. Mladšíma, ano. To má prostě jinou komunitu, opravdu nastavit jako naopak štve. No jasně, jsou to úplně jiný typy lidi, takže na mě reagují pozitivně, ale není mi prostě 20, jsem starší, takže na mě nekoukají tyhle hodně jako mladší lidi. A taky je to tím, že jako hele, já jsem doma, sednu do auta, jedu tam, zase vylezu, zase tam nalezu. Já vůbec nejsem mezi lidma, já se ani necítím komfortně mezi lidma. Jasně, takže to není tak, že by si prostě měla estrádu po Praze, ne. Na náplavku projít tam a zpátky. Nesnáším to. Okay, jako občas mě tam někdo vytáhne, ale fakt to nesnáším. Ale ne kvůli lidem. Ale kvůli sobě. Já nesnáším jako zmatek, hluk a bordel na ulici nebo nějaký flašky na zemi. Dobrá. No tyjo, probrali jsme toho dost. Máme za sebou 45 minut, cca. A ty si předtím, já dávám vždycky prostor říct nějakou jakoby radu na závěr, a ty jsi tam tak jako v mezičase vlastně stihla skoro říct těm influencerům, víš, jako třeba s těma značkama, nekombinujte to. Je teda ještě něco, co bys vzkázala mně, nám, tiktokerům, lidem, fanouškům, jakoby cokoliv, komukoliv teďka prostor vzkázat nebo si udělat pro moje shopku nebo hele, říct cokoliv? Asi jako jediný, co tak jako... se mnou jako rezonuje, je to chování těch lidí na sociálních sítích. Nechce jako se vyjadřovat k hejtrům jako k hejtrům, ale celkově k tomu jako vnímání. A chci jenom prostě říct všem, aby se nechovali v online prostředí tak, jak by se nechovali v offline prostředí. Nic víc, pak bude ten svět daleko hezčí a jestli máte do prdela nějaký mindráky, tak se sebou něco dělejte prostě. Takže prostě hashtag be real asi. Jo, prostě jako... fakt, jako jestli máte nějaký problém, tak s tím musíte něco dělat. Nikdo vám s tím nepomůže, ani vám nepomůže, že půjdete a schodíte někoho jiného. A to si myslím, že tohle ještě bude jako velký téma v budoucnosti. Protože čím víc budeme online, tím víc to bude jakoby standard. Super, tak já ti děkuju za pokec, děkuju, že jsi přišla. Sledujte Eriku, její sociální sítě máte v popisku a snad se někdy ještě uvidíme u jiného podcastu. Tak čus. Ahoj.